dlouhý čas, později galaxii, daleko něco, nevím, asi to. Vole, čum na cestu! Hoši, my tady do ničeho napálíme. Řík, říkám. You really need to hit those bypass right over there. Na mě, tam ti to tam hří, ježišmarja. Wow, tady to bouchá. Tady po nás někdo střílí, je? Já jsem kapitán. Jak jsi na to přišel? Co to je? Tak já jsem kapitán, tak musím něco udělat. Tady na mě něco blíká, hele. Hele, zapnul jsem to. Nic to nedělá. Další. Ještě. Bylo to dobře. Tady je páka. Co pak to asi dělá? Yeah! Ty vole. Do hajzlu. Never gets old. As soon as we offload the spice crates at Shadow Market, we are sitting pretty. You know, maybe then you can make those repulsor lift upgrades you've been promising me forever. You know, and forever and ever. You know, it looks like we're gonna be in hyperspace for a while here, so feel free to go back and check out the loot. You name it. Sky's the limit. Tam klidně ťukej, co chceš, mi to nevadí. Cože? Tak jo, tak jdem. Já si zatím tady porozhlídnu, ty si tam dělej, co chceš. To pak je tohle. Holografická něco koule. A teď už je to planeta. To vypadá možná jako slunce. Tohle vypadá jako země možná, nevím. Tohle neznám. To je zelený, to už vůbec neznám. Tohle taky nevím. Možná Mars by to mohl být. Tak co tady máte dál? Pěkný modílek. Teď to mám ale úplně blbě. Tak, teď si mi to vidí. Ha. Hen. There's our ship. The wind. Hele, asi kousnu. Wasn't she beautiful when we first stole her? Pěkně to lítá. Miracle, she's still carrying us around. Teď jsem si dal do hlavy. Tohle má to ruku. S tím by šlo někoho majznout. Vypadá to dobře. Ah, the hand of Saint Scrobus. Oh, that treble on Jetta just to steal an artifact that nobody even wanted. I mean, how was I supposed to know the locals considered cursed? Ti ruku a nic se ti nestane, vidíš to? A little heads up from the hand would have been nice. Dobrý, teda dobrý. Jo, tady je věcí. Tak ještě, jau! Whoa, Captain! Ty vole, co to tady máte za kytky? Já, pojď, jo. Sedu na tebe. Jsi mrcha, ošklivá, kousavá. To je různý. Hele, mám nápad. Oh, look at that. Sadíme si helmu. Ještě všel dáme dolů, ne? A co když budu mít helmu, ha? Ty můžeš mě ublížit, když mám helmu? Já nebudu drážit. Hele, to je ta lodička, ta je tamhle na zemi. Upadla vám. To samo, to už bylo. Why don't you go ahead and scan the ship? Co mám udělat? Ah,
že dodám. Well, looks like the main sensor antenna has been damaged. All right. Let's switch to backup. Proč? Já to zmačknu, já jsem tě varoval. Okay, let's do the next one. Switching to defense systems. Well, the deflector shields are totally offline. One more hit and we would have been toast. Let's shut them down until we can get them repaired. Máš problém. Let's go check it out. Nesedíš za volantem, já jsem ti to říkal. No, teď do něčeho napálíme. Bože můj, to je robot tohleto. Kuky řídit. O to, že tady máme. Jejda. Kde jsem vás to vysadil? Vypni to zase tady, kde to je. To nejde. Nejde to vypnout. Já se na to nechci dívat. Tady bude nějaký průser. No, já jsem to říkal. Jejda. That doesn't look like any Star Destroyer that I've ever seen. How did they snag us? No, tak to vypadá. Of the Galactic Empire. Jako problém. Control of your ship immediately. This is ZOE3, first mate on the Windfall. ZOE2, my friends, there must be some mistake. Admiral, the Windfall is a humble salvage vessel. Kdo to byl? Někdo po nás střílí. My bad, Admiral. Sorry about that. Slaving our ship's guidance to your Imperial control now. Oh, Scrag. We didn't do anything that bad. Hey, já tu helmu nechci. To se nevidí. That looks like Mustafar. Špatně vidím přes ní. Mustafar's a mining planet. Why are the Imperials taking us? Radši se zabijem! Ježišmarja! Nemám tu helmu! Já se začínám bát! Pomoc! Koukej, když ti lodě hořej, my už schoříme! Sakra, my už se máme tu problém, či? Brzdi! Říkám ti, brzdi! Slyšíš? Podívej, brzdi! Já se bojím. Kam to letíš? My se tam nevejdem! No, vejdem. A tady nechceš bejt. Vypni to, budeme dělat, že tady nejsme. Já tady nechci být vůbec. This is Admiral Karius. Present your ship for inspection. You know, I'm getting the feeling they're onto us. I'll hide the credit chips. You wipe the ship down. Já někomu dám do držky. Proč? Hele, všechno to... Skovej to, ať to nevidět. Over here, hurry, wipe those nav logs. Já nemůžu nikam jít, to je debilní taky. Ty. Někdo ťuká, když odemří. Captain, hurry, wipe that nav log. Čuměj na nás. Já jsem zase uzdí někde. Nevidím. Captain, put your palm on the frickin' reader. The computer's keep. Jako bych to neříkal, že jo? To jsem neměl dělat. Don't worry, Captain. Open your door. Oh, just a moment. Sorry, we're. Tak to ne, teda. A thousand.
Ne, já tady nejsem. Dej to sem. Vole. You've caused us considerable inconvenience, smuggler. Ale když se s někým bavíš, máš se nejdřív představit. Bál jsem si, jo. Co to máš? Ne, ne. Ty hajzle. To bolelo. On mě čelil. Seš zač? You're awake. Good. My name is Admiral Karius. In a moment. Kvůli tobě mě střelili. Lord of this monolith will give you a task at which you will undoubtedly fail. Ne. Hele, já ti takhle strčím přes donosu. Do not anger Vader. I loathe cleaning these cells after interrogation. Nemůžeš pokládat otázky, jak jsi chceš, já ti se nic neřeknu. Promise you a merciful death when he's through with you. You are not the first candidate to fall under his scrutiny, and you will likely not be the last. Sám pan velký helmič pláštěnce. Vítej, pane! Vítej! Počkej, nic neříkej. Já už to vím. You are required to perform one simple task. Ne. Co to máš? Co to máš za krabičku? To se mně líbí. Dáš mi to? Tak mi to dej teda. Dík. Já jsem říkal, že se mi to líbí. Já mám rád takovýhle krabičky. Ty ho tam nic. Concentrate. Ty chceš, abych to udevřel? To myslíš, že jsem tak šikovný, jo? Počkej. Ty se mi dáš prdel, ne? Keep going. To. Já bych to rád udevřel. Ale jestli ty si ze mě neděláš prdel, co? Hele, co to tady máš za čudlíky? Co ještě to zmáčku? Co ti to udělá? He? Nic? To máš nějaký jenom, prosím tě, světilka. To nic nedělá. Já si radši jdu hrát s tou krabičkou, to je větší sranda. A pozor. Jo. To vypadá hodně dobře. Kouzelná? Jo, s čudlíkem. Kouzelná krabička s čudlíkem. A to se mi líbí. A já ti ten čudlík... Ne, on je to sebral. Hej, to je moje hračka. Ne. Dej mi hračku. To je moje hračka, dej to sem. Ty helmo jedna. Ne. Obůvaš se mi to sebrat. Hej, kam jdeš? Počkej, ještě uvidím. Sebral mi moji hračku. Come closer, here. Co to je? Co to je? Viděli jste ho, ne? Oba dva. On mě sebral hračku. Come over here. We need to talk. You opened the artifact. No one's been able to do that for eons. Vader's been scouring the galaxy for someone of your bloodline. What bloodline? What are you talking about? Also, please introduce yourself. Who are you? Violet Falmer. Vidíš, já jsem ti to říkal, měl jsi sedět za kormidlem a nemusel jsi být za mřížím a teďka, že jo? And why should we trust you? Do you want to get out of here? Then listen. Now that Vader's found you, he's in reach of enormous power. He means to conquer death itself.
Countless lives are in danger, including your own. Ne. You must. Ani vám mě neukazuj, prostě, to se nedělá. Yep, way ahead of you on that, lore master. Except I can't. Just to hold it. Wait, you have a hydro spanner? I don't want to ask, but where have you been hiding that? Don't tell. You know what? Co to odbírá, co pak já vím? Co to je? Vrtačka. You need to insert the hydro spanner into that access port. Dobře. A vy myslíte, že vás tímhle tím jako... Over here, next to my cell, Captain. Ne. Já budu radši takhle brousit, hele. Ještě ještě nází a jste venku, kluci, nebojte se. Hele, to vypadá jako zubní vrtačka, nebo třeba upravit zuby? The access port next to your droid cell. Ale no jo, no, já se tam podívám. Tak. Tady máme. Tady je spousta světilek. A nějaká dírka. To dáme do dírku. Jej to. That sounds promising. Ono se to rozbilo, samo, já to nebyl. Tak přísám, já to nebyl. You've got the faceplate open. See if you can remove it. Tak. No viděli jste to? To je nějaký čínský šmejd? Dobrý, už tam nic není. Like damaged the panel. Ale to už bylo, hele, fakt přísám. Už to nejde zpátky. Tak nic. Ty krávo, já mám sílu. Já chtěl si ten. To už tak... Ty krávo. Your controls should be behind some wires. Chcete kabely někdo? Cíkáme, jestli to je tak, no? Jestli tady není nějaký takový ten nepřizpůsobivý. Ale já jsem našel pojistku. Byla někde důvora ještě jedna, tuším. Hustý. Wow, you did it, Captain. Jo, stavenku. Thanks, Violet, was it? I was technically not listening. Neděkujem, posíláme rovnou do Lory. Okay, no offense, but this is not our first jailbreak. Děkuju. Step aside, please, and keep quiet. I can simulate the Admiral's voice. Voice ID, Admiral Cable Carius. Voice ID, Admiral Cable Carius. Voice ID, Admiral Cable Carius. Voice ID, jo. This way, hurry. Hustý. Jsi dobrý týpek, ty vole. To se může hodit. Tak ho umí mít hlasy. This lift will take us to the hangar and your ship, but we need to override the security. Už zase, jo. Jo. Když vidíte díru, tak to se vám dobrý, co? Se svojí vrtačkou. Perfect. Tak. Jo, to je něco jiného, pozor. To je něco jiného. Aha. Jú. Zase píska. Good. Aha. I think we may make it. Jejda. Hey! Já nic. How did you... Já si taky bouchnu, pojď sem. Já jsem si chtěl taky bouchnout. Vy jste byli moc rychlí. We better move before any more guards arrive. Už jdu. Let's
co to ja wyrzucił? Proszę po nich chcieli, gdzieś widzi, że ich tam jest tuna. No, to było nas jedzi. No pekný. You'll have to find the priestess. Ty jsi teda vůl, víš to? On tady si celý bůl, jako když jich tady je stovky. Take my lore totem. It will help her find you. Teď si to vyžer teda, no? Jak chceš? I'll hold them off! Jestli mě kvůli tobě trefí. Jo, správně. Utečem. To je ono. Private chambers above us. No telling what's up there. But it can't be worse than this, right? Nejlepší je utíct. A já co s tou vrtačkou tady mám dělat? No, we're sitting blocking in here. Já taky ne. We'll have to find another way out. Ten blbec to všechno tady skurvil. I can't override the controls. Can you try? Co? Zase dírka? No jo, to bude pro mě. Jde. It's working. I can see a hatch up in the ceiling. That's it. The hatch is opening. Co se otvírá? Počkej, já se musím podívat, co se tam odvíje. Škoda, že se mi to odvíje. Já nevím co. No, že možná ten průvod. Asi, no. OK, there's a ladder up here. Did you see a text release? Thank the maker. Je to takový stroj tady. Follow me. Ale žebřík, jasně. Oh no, paráda. Tak jdem to. Však dlouho jsem nelez po žebříku. To je dřina. Dobrý, stanem. Další jo. Jo, já už jsem nadřený. Nevím, no. Upgraded my repulsor. Yeah, like, okay, to myself up like a meat bag. Tyhle, po trubkách, počkej, kam ještě lezu? Že jsem... Kam mám blízko? Je takhle. To si dělá, co si. Hey, looks like we could climb up here. Snad už jsem na zemi. Tak, word of advice. Best not to look down. Fajn, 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 tak jdem dál. Right from here on out, can we just stick to places that don't require climbing, please? Nekoukej na mě těma očima svítícíma, nebo se budu bát. Tak, jsme tady. Tak co? Máš ale antenku. Vypadá jak... Vypadá jako dvě větičky. Já bych tě mohl tady pomalu rozebrat zezadu, na hradní součástky. No, když to tady není, tak zkusíme páku. Hustý, dveře se nám odevřeli. Ježíš, co to je? Those things. Fuj, vypadá to jak myš, víš, nebo krysa. Ah, according to the nav route, we can get out through those shutters. Okay, I think I can activate them, but I'm gonna need a minute. Will you cover me? Yes, ma'am. Co?
to nemůžeš se rozhodnout, který zmáčkneš, ne? No to je jasný, jo. A to udělej. You know what? If I can't activate them, we're gonna need to cut our way out. So já myslím, see if že you can find something rychle, that will cut. Jsi znova a pomalejc, ale jenom jeden. Nemačkej všechny tři najednou. Máš tam jenom tři. Myslíš, že? Vždycky jenom jeden. Slyšíš mě? Jeden. Jenom jeden. Vyber si, který, jo. No, ale jenom jeden. You know what? Check the pedestal. I thought I saw something there. Ne, jeden. Smačkni a pak si budem, pak si promluvíme o tom, co dál, jo? No tak ne, asi. Nechce se mačkat. To je spousta věcí. Zajímavých. Obrázky nějaký. A mikrofon. Asi budeme mluvit k davu, když to tak viděl. Dobře, tak promluvíme. Tak vážení spoluobčané, sešli jsme se tu. Já se vezmu do ruky, aby mě líp slyšeli. Ahoj, vážení spoluobčané, sešli jsme se tu, abychom tady uctili mého malého robota, který si hraje s čudlíkama a neví, co s ním má dělat. To asi nebude mikrofon. Ty krásu. Hej. Co to děláš? Já o něm mátí. Co to je za hajzla? O něm pije. Initializing training program. Takhle by to nešlo. To block an attack. Hold your lightsaber still and at an angle across the path of the enemy strike. Já jsem v dobrým mluvil tady k davu. Ty mě za to biješ. Correct. Dobře. Tak si o tom probujeme. Adequate. Prašit do země, tak se to rozbije, člověku. That's when you attack. Já jsem si to zapnul. Straight arc. To bylo blbý. Example arc to perform your own strike. Co to je zase? Je takhle, že mám... To myslím, že nevím, jak mám mávat s mečem nebo s halem? To dává takhle vysoko, ty jo. Good form. Lesson complete. Lesson 3. Combination attacks. To keep your opponent off guard, you must assume a different angle for each strike. Now strike after blocking these attacks. Lesson 3 complete. Final lesson, blaster deflection. No kam jde? You can deflect blaster fire back to its source. To stačilo, co? Sraváky. Defend yourself against the training remote. Hej, co to je? Místo toho na mě pošleš kuličku, jo? Bring the lightsaber back towards your opponent. Blaster fire back towards me. Co tu odráží? Kde? Sorry, kamo, jsem tě málem sundal. Deflection successful.
Beginner training program complete. Prepare for combat. Hey. Nic nebude. Pojď. Jau. Jo, jsem úplně. Jau. Něco ti upadlo. I'm actually impressed, Captain. I thought for sure you were dead. Come on, there's no time to celebrate. I found Yes. Okay. I found a way. No, to si sice jako... And it's along an outer ledge. Co to je? Kam chceš jako jít? To si děláš, prdel? Ještě tady lítají tyhle ty mrchy. Kam chceš jako jít, mě řekni. Já se bojím. Yikes! That's a really long drop. Ano, je to velmi hluboký. Nevím, co jsi jako zamýšlel. Well, there's a ventilation shaft just above us, which means we have to go even higher. So, great news for me. No, to mě se to leze, když nemáš nohy. Nám cesta asi nevede. Tak jo. Krásně jsme si to tady osvítili, aby jsme na to viděli. Nalezem. Ne. Ty vole, pomoc. Ty vole, do prdele. Bojím. Chytně, jestli to dokážeš. Dobrý. Nechci tam spadnout, ty vole, vůbec. It's actually kind of beautiful. At least as far as nightmare hellscapes go. A nevím, kde jsem. No, bez zdi. Dobře. Well, there should be a way to get this open. Dál. See if you can find a way to open that vent. Jo, zase to mám odevřít, jo. Tak jo, zase zmáš ten páčku, ono se to celý zesere tady. Nebo něco bouchne někde, nebo nás to úplně rozakumuluje. Nech toho ti říkám. Kam mě to táhneš? Můžeš mě vysvětlit, kam mě to táhneš? To jsme si zase moc nepomohli teda. Jo, smyslu. Mají komín. Hezký. Ty bláho, to je dobrý. To nejde.
Yo ho ho ho! Not good time. Get out of here. Dobré. Už to je taková tma, než to bude rozsvítit. Rozsvít. Určitě víš kde. A tam je ten v té pláštěnce. Unlike the others, this one activated the artifact. Corvax? Is that what Violet meant about your bloodline? This way! Zase bože vřík, to myslíš, že se tam trefím? Jestli spadnem. To vezmu přes dva, tak to. With the candidate's help, you will be able to unlock Lady Corvax's sanctum. You will gain mastery over death itself. What you seek is finally within your grasp. Leave me now. Padme. Víš, jak je pod ní hnusnej? Something wonderful has happened. Annie. Humbert. Sakra. Sakra. I was not programmed for this. Máme problém. Wrong. O kom se nemluví. Nám zavřou tam okno, abychom na něj nemohli přijít. Zase žebří. Už si s nima nedáte pokoj. Ty jo, už bylo ruce, už to musím brát jenom po jedný. Výborně, ještě se to zavře. Zase jdem dolů. What did Violet say again? Jsi si jistý, že už tam o nás nevědí, vole? You'll have to fight the priestess of my clan. Down in the caverns beneath us. She's your only way off Mustafar now. Take my lore totem. It will help her find you. Cavern, priestess, totem. Is there any version of this plan that doesn't end up with us being dead? Captain? Whatever happens? Já jsem pořád ještě kapitán, jo. It's been a good run. Dobře. Vole. Wow! A jak to, že jsi nechtěl tentokrát po mně ten šroubovák na dírku? Tady je dírka. Když ho nechtěl vůbec očrubovat. Okay. Okay, we got the caverns. Wow. How are we gonna find the priestess? Oh, oh, there's a skiff. To je hustý docela. Tady je nějaký čte. Vypadá jako vozítko. I think I can just hotwire this thing.
Come over and cover me. Ale ty vidíš. Já to neumím. Intruders on the excavation dock. Kde? Písně, máme tu bovem. To je sama nahoře, ty jo. Pojď už tady, jedem prvá. Jedem, pojď. Pojď ještě na mě, pojď, ať tě tam můžu sejmout, tam dál se vzadu. Jsme vám ujeli, pokojí, Co to je? To je někde v jeskyni? Tam je jenom díra? That's what the Imperials are excavating. I wonder what Vader is after. Tak to je Wall Street. Já mám nápad. Jsi blbej, co? Ne, to nebudem dělat. Nechci se koupat v lávě. Like the welcoming committee. I hope this priestess shows up. Co pak? Chceš si to rozdát? Co? Já nechám. Takový znamení, ale... Ahoj, jsi na mě nezapomněl, že jsem tady byl. Hey, the totem's glowing. Co to máš? That creepy guy said you're a descendant of Lady Corvax. Co to máš? Vždycky každej se bere hrač. That must be her. Počkej, já se musím otočit, jsem zamotaný do kabelu. I bet this was her castle. Ne, co to je? Nějaký kůl? After you, Captain. Why don't you go first? Jseš? Ti svítí ty oči. Tady je to má jak v prdeli. A musím říct, jako tyhle brýle, tím, že to má OLED display, tak i v ty tmě je tady krásně vidět. Ne. Co to je? Tady je zase nějaká mumie. Osobo. Milý pane, jestli mě zase chcete tady obtěžovat. By the original light. It appears Vader has finally found. Milá paní, prosím vás, já už jsem vám to vysvětloval, já to neumím. Jo. The priestess Violet said we should give you this, that you'd help us escape. We don't have much time. To ne, ne, vůbec na mě nešahej. Ne, ty ruce pryč. Bož, ošklivý ruce. Fui.
Once, our world Mustafa was green, filled with life. No, to je zase nějaká černá magie. Lady Kovacs abided here with her husband Sardorin, living in peace with my people. The bright star was our most sacred object. Its energy nourished our planet. One day, our world was attacked. Slunce, jasně, sluníčko pálí, že? Lidem to leze na mozek, začnou bojovat, klasika, ne? Myslím, že to neznám, to znám tohle. Lady Kovacs' husband fell in battle. Černý pán s housama a má dlouhý meč. She stole the bright star, believing it would restore her husband to life. She created the Eon Age, a terrible machine. A nikdo mi nedá dlouhej. Jo, co to je? It reduced our world to the wasteland you see now. Wow. The bright star is somewhere within Lady Kovacs' sanctum. Já jsem sem přišel pro tu krabičku. Veda has the only key. Tady akorát zase spadnu do hlavy. But he needs a descendant of the ladies to wield it. Veda is here. Dejte mi tu krabičku a já můžu jít domů, jo, prostě. Jako tohle je zbytečný. Vymyšlíte kraviny akorát. Help him retrieve the bright star. Our best chance is to follow and take it from him. In our hands, the bright star could heal our planet. Přišli, wait, retrieve the bright star? Oh, hey, hold on, that dělá? Was the deal. No. I wanted a lot of fate. I thought that would be fun, you know. Oni some nechaj, some jako future. Co to zase? Oh my. Lord Vader, ne. It wasn't our fault. The Mustafar forced us to help him. Do not insult me with excuses. Hey, co to děláš? Co to děláš tohle? Helmič, to byl můj robot, můj kámoš. Nemůžeš mu ubližovat, rozumíš? Co chceš? Krabička! Jo, moje krabička! No a teď mě jako dáš, jo. Než mi ji sebere, nechá mě tam breče. A teďka mi ji normálně vrátíš, jo. Si děláš prdel, no. Já ti našroubuju. Do huby ti dám. A nebo do huka, jo. A nic to si nedělá, čověče, jo, nějakej, no. Tak prst. Co ty čumíky, už jsi to rozchodil? Nerozchodil, no tak ne. Dobře, a co s tím teďka mám jako vymyslet, mi říkám. Je to krásná krabička. Hele, tady jsi to rozsvítilo. Ty chceš, abych to tam strčil, že jo? Okej. Pálí. A ne, já to neudělám. Ne, zapomeň na to. Ne. A tamhle ty tvoji poskocí, jo, jsou tady stejně úplně na hovno. Na mě nemají, rozumíš? Aha, pozor. Proč nemůžu vyndat meč? Pozor. Ale mám šroubovák. Hele, já mám nápad. Já to obrousím. Jako zub času, hele. Tak to obrousím a do kulata. A ono ti to potom bude k hovnu, víš? Teď je to pěkně kulatý. Teď zajeme nějaký nápis. Tak. A co ty neši? Nemáš volný šroubky někde? Nemá,
Dobře. Tak já už tě nebudu trápit, jo. Ty jsi nějaký trápil chvíli, tak já jsem nikdo musel odjít. Já to tam teda strčím, jo? Mám to tam strčit? A nebo ne? A tak jo. A nebo ne? Hej, vy dva, mám to tam strčit? Kejvněte! Hej, jo! Dobře, tak jo. A tohle stůl, tím si pak pohrajem tak. Počkej, kam jdeš? Počkej! Já jsem si chtěl hrát s tím stolem. On z toho není stůl. Co to je? Co to je? Co to je? Máme problém, víste. Co ty chceš zač? To teda ne, tohle. To. Nadělej to. Víste. Jau. Mám křeč. Mám křeč do nohy. My jedem dolů. Hej, co to děje? Dva jo, cože? To je spravedlivý úvaz. Hej, vole, jedni. Jau. Další jo, kolik vás je? Ty vole, a už dost. Jau. Hej, můj meč! Díky, Sidewadere. Ale to je můj meč, jestli tě nevadí. Ne, ten zelený, kam jsi dal? Já chci ten zelený. Ne, já chci ten zelený, rozumíš? Need the force if you are to survive the path ahead. Vrať mi můj meč. Přátelé,
A já jsem přišel o krabičku, o meč, o robota a já nevím, o co ještě. No nic. Je to dobrá hra. Mějte se fajn, zase někdy příště.